Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte, shrneme vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů, ukážeme si hvězdu, objev i zklamání kola, tentokrát teda nebudou chyby rozhodčích, ale naopak si detailně rozebereme šlágr kola mezi Manchester United a Tottenhamem. No a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football Tradition TV. Fakta. West Ham porazil Arsenal poprvé od roku 2006. To ale není pro fanoušky Arsenalu vše. Emery dostal zprávu od vedení, že v zimě nemůže přivést nikoho, respektive nemůže nikoho koupit a může přivést pouze hráče na hostování, což více probereme už tento týden v podcastu Rozkecáno. Barney nevystřelili ani jednou na branku, přesto vyhráli s Fulhamem 2-1. Poslední 4 góly Shayna Longa ze Southamptonu padly pod 4 různými manažery. To nám řekne dvě věci. V první řadě dává na útočníka málo gólů, no a zároveň Southampton v poslední době často mění manažery. Solskjær se stal prvním manažerem v historii United, který vyhrál úvodních 6 zápasů. Nikomu jinému předtím se to nikdy nepodařilo, no a nechal za sebou takový legendy, jakými jsou například Sir Alex Ferguson nebo Sir Matt Busby. Výsledky. West Ham Arsenal 1-0. Brighton Liverpool 0-1. Barnley Fulham 2-1. Cardiff Huddersfield 0-0. Crystal Palace Watford 1-2. Leicester Southampton 1-2. Chelsea Newcastle 2-1. Everton Bournemouth 2-0. Tottenham Manchester United 0-1. No a utkání mezi Manchesterem City a Wolves se zatím ještě neodehrálo, respektive odehraje se dnes večer. O hráči kola nemůže být ani řeč. Samozřejmě je jim David De Gea, který doháněl ofenzivní hráče Tottenhamu k šílenství. Více se na jeho výkon podíváme v detailním rozboru právě výše zmíněného utkání mezi Spurs a United, ale stačí říct, že si připsal 11 úspěšných zákroků, všechny v druhém poločase, no a některé z nich byly opravdové tutovky. Především díky němu si United odváží z Wembley plný počet bodů. Objevem 22. kola Premier League je hráč, kterého jsem chtěl zařadit do téhle rubriky už několikrát, ale vždycky ho předběhl jiný mladý. Pravý bek Crystal Palace Wan-Bissaka má pouze 21 let, přesto už teď patří k nejlepším bekům anglické ligy. Viděl jsem ho už několikrát, minimálně jednou jsem ho zařadil dokonce do týmu týdne a jeho výkony jsem dlouhodobě ohromený, respektive dlouhodobě myslím v letošní sezóně. Je vynikající při bránění, navíc stíhá podporovat také ofenzívu. Tohle je hráč, který klidně může vlétit do nějakého top klubu v Premier League. A nebo samozřejmě nemusí jít konkrétně do Premier League, může jít prakticky i do jiných soutěží, ale myslím si, že v létě bude mít Crystal Palace hodně co dělat, aby ho udrželi a myslím si, že i pro něj bude správný krok, aby se posunul výš. Zklamání kola, Šaka, respektive celý Arsenal, ale když mám vybrat jednoho hráče, tak vyberu švýcarského záložníka ve službách Gunners. Nicméně, právě po chybě, kdy nedokázal odhlavičkovat jednoduchý centr, padl jediný gol zápasu, který rozhodl o výhře West Hamu. Dlouhodobě si stojím za názorem, že Šaka nepatří do základu Arsenalu a jeho přestup byl krokem vedle, což zápas tohle víkendu znovu ukázal. Hlavním tématem 22. kola Premier League nemohlo být nic jiného než souboj Tottenhamu s Manchester United. Červená část Manchesteru šla do utkání skvěle naladěna. 5 výher v řadě pod Solskjaerem, z toho 4 v Premier League, ale až tohle byl první opravdový test. První velký soupeř. Od začátku se říká, že Solskjaer týmu dodal pouze dobrou náladu, což stačí proti slabším týmům, ale dnes si ukážeme, že je zatím mnohem víc. Není to jenom o tom, že Solskjaer se směje a je pozitivnější než Mourinho, ale i po taktické stránce toho dodal United mnohem víc. Začneme tím, že United nastoupili v dost zajímavý formaci. Bylo to něco mezi 4-3-3 s falešnou devítkou a diamantem 4-4-2 s takovým hodně ofenzivním záložníkem. Klíčovým pointem celého rozestavení ale bylo, že se Jesse Lingard sice pohyboval uprostřed útoku, ale často se stahoval hlouběji do středu pole, což umožnilo Rashfordovi podnikat náběhy z pravého křídla do pozice útočníka, zatímco Martial se klasicky držel primárně na levém křídle. Tottenhamu stále chybí dvojice Dyer Wanyama, takže zůstali věrní svému diamantu s dvojicí Son Kane v útoku a Eriksenem hlouběji uprostřed pole. Ze strany Tottenhamu teda klasika posledních týdnů. U úvodu utkání měl velkou šanci záložník Tottenhamu Harry Winks, ale branku netrefil. Kromě této šance a gólu Harryho Kanea, který kvůli offsideu nebyl uznán, mimochodem správně nebyl uznán, protože Kane byl v offsideu, si toho hráči ale v prvním poločase příliš mnoho nevytvořili. Nevytvořili si nějaký další extra zajímavý šance a zároveň ani nevystřelili ani jednou na branku v první půlce. Naopak United sice nedrželi tak často míč, ale byli připraveni na smrtící protiútoky, který měli svůj taktický podtext, jenž vám během tohohle videa ještě vysvětlím, ale prozatím nám bude stačit, když si připomeneme šance Lingarda, Rashford
Rashforda nebo Martiala. Podobným stylem United také skórovali, znovu z protiútoku. Lingard zachytil přihrávku uprostřed hřiště, Pogba poslal luxusní pas na Rashforda, což je přesně to, co Pogba umí ze všech nejlépe. Dlouhý pas, který je na milimetr přesný, což Rashforda dostalo do velice výhodné pozice, přesto jsem mu z takového úhlu příliš nevěřil, že by mohl jako reálně trefit branku, ale umístil to tak dokonale na zadní tyč, že Lloris neměl žádnou šanci. Prakticky jediná možná skulinka, navíc tam bylo fakt jako minimum místa, ale Rashford to dokázal trefit a poslal United do vedení. Každopádně asistence Pogby byla naprosto dokonalá. Tady se na to můžeme podívat ještě z druhého pohledu, jak si tělem udělal prostor a následně milimetrově přesným pasem našel Rashforda. Druhý poločas byl naopak v režii Tottenhamu, když se do vyložených šancí dostal postupně Harry Kane, Dele Alli, znovu do další šance se dostal Alli, následně se z rohu do střely položil taky Toby, poté přišla další, tentokrát už třetí šance Alliho, který klidně mohl střelit hat-trick, no a celý to znovu uzavřel další založenou šancí Harry Kane. Mimochodem taká zajímavost, 4 z těchto velkých šancí chytil De Gea nohou, což je prostě taká ta jeho specialita a celkově si v druhém poločase připsal 11 úspěšných zákroků. To jen dokumentuje obrovskou převahu Spurs v druhém poločase. Ze strany United to v druhé půli kontroloval pouze Pogba, který se nejdříve pokusil přehodit Llorise, no a v druhém případě chtěl umístit střelu přímo k tyči, ale chyběla jí dostatečná razance. Nicméně průběh zápasu nebyla žádná náhoda. Oba trenéři udělali správné taktické změny a snažili se s utkáním něco udělat. Solskjaer hned na začátku, když trochu upravil svůj taktiku z předchozích zápasů a nastoupil s Lingardem jako falešnou devítkou a Rashford si z pravého křídla zbíhal do středu. Tento taktický prvek měl dva důvody. Prvním byla převaha Tottenhamu uprostřed hřiště, který měl díky diamantovému rozestavení v záloze více hráčů, takže se to Solskjaer snažil vyrovnat tím, že se hlouběji do středu pole stahoval právě Lingard, který je v United dlouhodobě nedoceněný a přesně tohle jsou role, ve kterých je naprosto dokonalý, protože je skvělý při napadání, vynikající v kombinaci, pracuje pro mužstvo a díky rychlé akceleraci je velice důležitý také při protiútoku. Druhým bodem byla taktika Tottenhamu, který má v diamantovém rozestavení hodně hráčů uprostřed hřiště, takže poté přirozeně chybí v křídelních prostorech, o což se tedy musí starat krajní beci, kteří se museli vysouvat do ofenzivnějších pozic, což ale na druhou stranu znamenalo, že zůstal otevřený prostor za nimi. Právě tohle byl projekt, kterého chtěl Solskjaer využít, jenž po dvojici Martial Rashford chtěl, aby se dostávali do těchto křídelních prostorů a šli do individuálních soubojů se stopery. Jednak tímhle způsobem padl jediný gol zápasu, ale zároveň si United vytvořili několik dalších šancí, díky kterým byli v prvním poločase mnohem nebezpečnější. Jinak těsně před poločasem se zranil Sissoko, což ale na taktiku Spurs nemělo nějak klíčový efekt. Nahradil ho sice typologicky úplně jiný Lamela, celé to znamenalo pouze zatažení Alliho hlouběji do středu pole, čím se uvolnil prostor na podhrotu pro Lamelu. Změna ale nastala v druhém poločase. Pochettino si byl vědomý síly United v křídelních prostorech, takže změnil rozestavení na 4-2-3-1, což bylo celkem přirozený vzhledem ke střídání Lamely, který zaujímal pravé křídlo, zatímco Son se přesunul doleva. Změna rozestavení byla klíčová především na pozici krajních beků, kteří už se nemuseli vysouvat tak vysoko a mohli si více hlídat křídelní prostory v té defenzivní stránce. Takže dvojce Rashford Martial už neměla tolik prostoru na přímé náběhy. Solskjaer na to tedy zareagoval změnou rozestavení, když se Rashford přesunul do pozice klasického útočníka, Lingard na pravé křídlo a přešlo se na rozestavení 4-5-1 s tím, že Martial měl pořád více volnosti a nemusel se tak vracet jako Lingard na druhé straně, aby mohl více hrozit z protiútoku. Nicméně tenhle tak Spurs nějakým způsobem nemusel zvlášť trápit a v druhém poločase absolutně dominovali. Solskjaer už reagoval pouze personálními změnami, ale tlaku Spurs se mu zabránit nepodařilo. Do hry poslal Lukaka místo Martiala, což znamenalo přesun Rashforda na levé křídlo, ale toto střídání, respektive tento zápas, ukázal technický i kombinační limity, které nastaví v momentě, kdy je v útoku Lukaku. Marcus to dokáže nabídnout mnohem více a nejde jenom o ty góly. V ideálním případě by to chtělo prostě podobný typ hráče, jakým je někdo z trojice Rashford, Lingard, Martial, tedy rychlostně vybaveného hráče, který je silný v kombinaci. Druhý point byl uprostřed hřiště, kde potřebovali hráči United větší pomoc, ale znovu na lavice nebyl hráč, který by toho byl schopný. McTominay na United podle mě nemá, Fred je špatný v defenzivě, Fellaini nestíhá pohybově a zároveň má problém, když mu náhodou někdo přihraje a jediný, kdo připadal v úvahu, byl Pereira. Případně se z pohledu United mohlo přejít na 3 stopery, jenže zde je zase nedostatek stoperů, takže si něco podobného Solskjaer nemohl dovolit. Čím chci říct, že ano, Pochettino ho v druhém poločase takticky přejel a Ole na to nedokázal zareagovat a měl dost štěstí, no respektive měl v brance De Gea, ale reálně on ani neměl příliš možností. Prostě neměl tolik variant, jak něco změnit, což je samozřejmě práce pro United do příštích přestupových období, aby se koupili typy hráčů, kteří budou sedět do tohohle stylu fotbalu, protože Lukaka sice vidím jako skvělýho náhradníka, ale
do základu to vzhledem na moderní styl prostě za mě jako není a na křídla taky chybí další varianty. Mata s Alexisem jsou pomalý a kromě nich prostě tam nikdo jiný není, což by podle mě mělo být společně se stoperem hlavní cíl v létě, sehnat pravé křídlo a nikoho dalšího, nebo respektive pravý křídlo, který dodá další možnosti do ofenzívy. Co se týče zápasu celkově, tak jsem byl maximálně spokojený s předvedenou hrou obou týmů a zároveň i s taktickou variabilitou obou manažerů. Byl to fantastický a strhující zápas, kterému by asi více slušila remíza, ale United byli šťastnější, respektive měli De Gea. V týmu týdne začínáme brankářem a jak už jsem avizoval v rubrice Hráč kola, je to David De Gea. Stejně tak o pravém bekovi už jsem mluvil. Wan-Bissaka z Crystal Palace objevem 22. kola Premier League. Doprostřed obraně jsem zvolil Michaela Keana z Evertonu, který si připsal 16 úspěšných hlavičkových soubojů, z nichž dva byly ve vápně a jednou trefil tyčku. Zároveň vyhrál dva osobní souboje a pomohl Evertonu udržet čisté konto. Kolegu uprostřed obrany mu bude dělat Lindelof z Manchester United, který je po nákupu Solskjaera jako vyměněný a podává fantastické výkony. Nejvíce mě u něj překvapuje důraz, s jakým chodí do osobních soubojů, protože přesně tohle byl jeden z těch úplně hlavních faktorů, za který jsem ho v minulosti kritizoval, protože nebyl dostatečně důrazný, ale momentálně za mě to suverénně nejlepší stoper United, a i když ta konkurence není velká, ale mluví za vše, že je znovu v týmu týdne. Levého beka zaujme Creswell z West Hamu, který pomohl k čistému štítu proti Arsenálu, pro své spoluhráče vytvořil jednu šanci, připsal si dva úspěšné zákroky, no a dvakrát byl úspěšný také ve vzduchu. Ve středu zálohy nemůže chybět Declan Rice, nejlepší hráč v utkání West Hamu s Arsenálem, v němž střelil jediný gol utkání, což byl mimochodem jeho první gol v dospělém fotbale, ale zároveň byl fantastický defenzivně a pro svůj tým získal 10 míčů. Klíčový byl především jeho obranný zákrok při šanci Lacazette, kterému vzal balón ze 100% šance. Kolegu mu nemůže dělat nikdo jiný než mistr Paul Pogba. Další z těch, kteří pod Solskjaerem ožili. Hlavním highlightem samozřejmě musí být jeho fantastická asistence na gol Rashforda, ale v týmu týdne je kvůli celkovému výkonu, protože podal zodpovědný a disciplinovaný výkon i směrem dozadu. No, on na druhou stranu prostě musel, protože vzhledem k taktice Solskjaera měl trochu defenzivnější úkoly než v předchozích zápasech, ale musím říct, že zvládl fantasticky. Pod hrotovou trojici začneme z pravého křídla, kde nastoupí křídelník Evertonu, Lookman, který si připsal jednu asistenci, ale především celý zápas terorizoval beky Bournemouthu. 4 úspěšné individuální průniky mluví za vše. Zároveň si připsal 2 střely a dvakrát předvedl úspěšný obranný zákrok, což zkompletovalo jeho výkon. Pozici ofenzivního záložníka zaujme navrátilec do Premier League Samir Nasri. Upřímně jsem byl hodně pesimistický, že se Nasri vrací zpátky do Premier League, protože jeho poslední angažmá už nebyly ty nejúspěšnější, navíc v destinacích, kde se kariéra spíše dohrává. Nicméně jeho výkon proti Arsenálu byl ale fantastický, hře West Hamu dodal především klid a kreativitu, která jim chyběla, no a pro svý spoluhráči vytvořil 3 šance. No a mimochodem si připsal asistenci při jediném gólu utkání. Levé křídlo zaujme další hráč West Hamu, tentokrát Felipe Anderson, který si sice nepřipsal gól ani asistenci, přesto odehrál vynikající zápas. Pro své spoluhráče vytvořil dokonce o ještě jednu šanci více než Nasri, konkrétně 4. Navíc terorizoval křídelní prostory Arsenálu a byl tentokrát úspěšnější než kolega na druhé straně Lookman, když se mu povedlo obejít protihráče dokonce 5krát, ale ke klasickému dobrému výkonu v ofenzívě přidal také poctivé bránění a 3 úspěšné obranné zákroky potrhly Felipeho vynikající výkon. No a na hrotu útoku jsem vybral Rashforda, který jediným golem rozhodl utkání mezi United a Spurs, no a celkově byl platný v kombinaci, aktivně napadal a i když nebyl tak často u míče, tak když už se k němu dostal, vždy to zavánělo nebezpečnou situací. Co se týče ligové tabulky, tak nám více napoví utkání Manchester City s Wolves, které si bude hrát dnes večer, ale zatím je klíčovým bodem prohra Tottenhamu, která je pravděpodobně finálně vyřadila z boje o titul. Naopak Manchester United znovu vyhrál, budově se dotáhl na 5. Arsenal a momentálně se chystá útočit na 4. místo, které si drží i přes nepřesvědčivé výkony Sarriho Chelsea. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. A mimochodem na mém osobním účtu mám video, ve kterém si můžete zkusit, jaký byste byli fotbalista. Odkaz máte v popisku, tak na to mrkněte, je to takový zajímavý kvíz, u kterého se možná můžete pobavit, ale primárně zjistíte, jaký fotbalista k vám pasu, nebo jaký typ fotbalisty vy vlastně jste. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, no a na rozebráno se můžete těšit i další pondělí. Zatím ahoj.